rekonstrukce arcibiskupského zámku a zahrad na hotel v Dolních Břežanech. Pozitivní napětí mezi starým a novým a naším soudobým přínosem. Rekonstrukce byla výzvou oživit historické prostory, vrátit jim původní hodnotu a obohatit je o prvky moderní soudobé architektury spolu se snahou o znovu vytvoření odkazů původních zahrad a parku. Jedná se o historickou budovu arcibiskupského zámku stojící v zámeckém parku. Unikátní prostor bývalého nadvoří zámku byl zastřešen vloženou skleněnou subtilní stanovou střechou, což umožnilo vytvoření neobyčejného interiéru. Setkáme se zde i s obnovenými nástěnými malbami a dalšími podobnými prvky. Nominace na titul Stavba roku 2019 je udělena za citlivou rekonstrukci historického objektu pro novou funkci se zřetelem ke krajinným úpravám, včetně výhledových.